Darci denna, darci rano. Ah, vive che è la tua architettura moderna. Nugetti pajali urva, nugetti fu, nadragi, rasne. Maďar Husar nahoře Buda Buránku Uhrad Jostra Gru Bitrin Ištva Stará Buda vybombardovaná za druhé světové války. Zde se fašisté opevnili a byli zničeni rudou armádou. Prezidentská rezidence, dívejte se, vojáci, jak hlídají prezidenta. Ale ne našeho maďarského. Levá, levá, levá. Pravá. Pravá, a pardon, pravá. A už stojí. Noze, zbraň. Hlídají prezidenta. Od východu. Řetězový most, to je jaký krásný. Osnáce čest, ano. Zámky lásky, dívejte se třeba na tento. Levo a na ten rudý s tím srdcem. Přímo na srdce a do srdce ulice. Nádherná. Nádherná, nemá chybu. Hůňády? Nevíme. Kde pak hůňády? Evžen Savojský. Ve Vídni tam má přímo palác. Evžene, Evžene, máš oči zelené. Pod Evženem Savojským muž pokoupeli. Pravděpodobně. Žena nabízející jablko. Žena vždy nabízela jablko. Už od Adama. Krásná toť žena. Buda hrad. Ten druhý most, ne? Tento, tam je ta tržnice, ne? Až ten... Pohled z palác. Ne, teda přímo z okna. Ale spal. To je ten palác. Zase pohled z Haradu. Chytili rybu, kluci. Rybu.
To je krásné děvčátko. No ta má ale dla muže. Nebo hubu. Krásná nožka. Nožka chlapcova. Toto všecko už ulovili. Ano. Kapříka. Malou štiku. Je to ona. Holky, neřešte to, tam říkali jedny Češky. No, sami Češi, Rusy, Němci, Holanděni, všichni tady. A mé. A věteráci. Taková velká straka. A co nenáda? To je pejsáček. Ty je mažíme. Jde na Bohnilovu. Vidimo da ovo je najljepši prikaz njegovog lica. Djelo je i načala sa stroba. Marija Čejna. Dobro. Dobro. Bez zubí life. Nádvoří hradu. Krásná, troubící žena. Arpádová ruka. A samotný arpád. Podívejte na tu straku. Braku. Uloubila prsten. Pěkná. Krásná. Šabát házat. Bistro kávy. Ano, ano. Kávy bistro na hradě. Jo, o Mainlu. Julius Main. Zdraví vás Vídeň. Už přichází moje krásná polovička. Vždy krásná, vždy připravená, příjemná, usměvavá, mladá a žádoucí. Dívejte se na tu krásu. Aha. Jsem zvědavá. Já tež. Je to Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. Zračí se mým obloha. Lípa, pod kterou sedíme. A štěstí, které spolu sdílíme. Krásně. A zdraví. I ty. Zdraví. Krásně, dívejte se, jak krásně pije. Ha. Telecí řízek, ne vídeňský, ale budapešti na hradě. Rybářské bašty skoro, dívejte se. Chutná, chutná. Ale líbí.
Matyáš Vakatel. Matyáško. Má i na talíři, dívejte. Je tam katedrála na talíři. Picnic bar. Rybářské bašty. Matyáš Korvin. István, Štěpán, Svatý. Ne Matyáš Korvin. A mistr Tesař se někdy utkne. No galarela. Tak, ráno. Že my jsme zvuk. Není krásný tunel. Erzsébet. Lev na Erzsébet. Ten je krásný. Erzsébet. Máma sedí na mostě. Slunce, voda a stín. Fečelný hit. Máňuš, Akademia a Gabo Červáš. Šarváš. Tunka říká crème brille. Má teda. Brille. Takže brille. Crème brille. Pohanácké brille. A to je tam ta šťastná loďzena. Ne. No, crème brille. Crème brille. Krása. Bazilika svatého Štěpána. Ano, Ištván, Ištván. Štěpán se blíží. Jules Concoli to nemaloval. Krásný. Ištván. Katedrále. Pro babičky laciné víno. Malinké auto do kapsy Fiaty. Marcelová kočka, dívejte. Muzeum Terra. 650. Rusové napadly. Ty jsme byli. Garden Restaurant on her. Gardenu mají toto. A je to tak. Krásné. Muzeum. Na náměstí Hrdinu. A to je náměstí Hrdinu. A další muzeum.
George Washington. Krásná paluška. Anonymous. Gyalog ne járjon! Egyszer kerülte meg Magyarország! Vstup do muzea zámku a podzámčí. Ramen. Možná bude tryskat. Co dokáže voda? To je včeliček. Jo. Porcovaný bík. Bohanácké porcovaný bík. Mají steky. Budapešské metro 19. století. A teď přijede. Dívejte se. Taková budka je tady. Krásně. Co jede? Možná je to naše. Ne, to není naše. Protější. A to je ještě ta stará z 19. století. Stará herka, krásná, dívejte se, žlutá, jedíčka.